Musíme jít dál. Ahoj, dneska jsme na cestě 22. den. A dneska to je už bohužel poslední díl naší cesty. A mě se chce spát. Takže teďka jedeme tady směrem pod Kapas. Je tady nějaký most, pěkný, tak se chceme jít podívat. Zaplatili jsme jednoho do parkoviště, takže teďka se jdeme podívat na ten most. Teďka jsem si všimla takové zajímavosti, jmenuje se to Gomes Bridge. Takže jmenuje se to Gomes Bridge, jak říkáme dva, a tady máme nějaké údaje. A má to asi kolik? Nějakých 300 metrů. Takže? Ne, je lange, tady délka 280, výška 92 metrů. Asi má maximální zatížení na metr čtvereční 400 kg. Takže jsme dvou na mostě, dost se to houpe. Medva říká, že se bojí, já se teda nebojím. A ty se nikdy není z čeho nebojíš. Že most je to betelný, tady jsou takové... Tady jsou takové prgenka, už se to strašně houpe ten most. Už se to houpe. Jsi připadá na kačena. Medva se mě drží. No ukaž, medvo, jak se mě držíš. Medva se mě drží. Jsi blbý. Je to hrozně nepříjemný pocit. Je to takový zvláštní pocit, protože opravdu se to hodně kýve, ten most. Je to na vlastně 6 ocelových lanech pověšené. Už se blížíme zhruba na prostředek mostu teďka s medvou. Připadáme jako žralý, ty. Takže se musíme podívat teďka dolů. Takže pohled dolů je z mostu asi takový. Já si připadám jak hrozná kačina, to je hrozný kýve. Tak medvu musím takto vést, protože medva se bojí. To není pravda, ty nekýváku. Říká, že se nebojí. Ale já myslím, že se trochu bojí. To je hrozně debil, že se drží pala. Pojď, medvo, pojď! Jdeme honem pryč, půj! Ten most spojuje dvě vesnice. Ano, most spojuje dvě vesnice. Takže most jsme si prošli tam zpátky. Já jsem ze začátku posraně a zjistili jsme proč. Já jsem se dívala takto rovně před sebe a takto dolů. A v těch prknech byly spáry a čo měl jsem pod sebe. Proto jsem vlezl jak poslán. A určitě to šlo, za parkoviště jsme teda zaplatili 1 euro. A prohlídka mostu je zdarma. A parkoviště jsme měli na půl. No a protože je půl jedné odpoledne, tak teďka musíme někde najít nějaký pěkný flek, kde si tak nějak po ráno vyčistíme zuby a umyjeme pusu. Jdeme, nebo? Jo. Tak jedem. Takže právě projíždíme vesnicí, která se jmenuje Gleč. Doleva se jede na Grimsel Pass, my pokračujeme rovně na Furka Pass. Tady touto vesnicí taky projíždí slavný Bernina Express.
Teďka pojedeme za chvilku přes koleje. No a vlastně tady hnedka za kolejema začíná stoupání na Furka Pass. Tak tady přejíždíme koleje Bernina Expressu. Tam vpravo od Medvy je krásně vidět, jestli to bude vidět stoupání na Grimsel Pass. A my pokračujeme na Furka Pass cestu Medva na Toči. Takže tady za mnou můžete vidět vlastně celé údolí, které jsme sem přijeli, a stoupání na Furka Pass. No, tady za tím hotelem, tady je taková křižovatka, pokračuje stoupání na Furka Pass. No a tady za tou chatou je vstup do ledovce, když zaplatíte, můžete se tam podívat. My jsme tam už byli s Medvou dvakrát, takže my tam už tentokrát najdeme. Chceme jenom se podívat, jak moc ten ledovec vystoupil. Takže už stojíme na vyhlídce na ledovec. Ledovec je tady za mnou vidět úplně na vrchu. Nevím, jak to dobře vidět, ale asi špatně. A tady je to jezero. Teď tam jenom myslíme, že byl vidět ledovec. A tak moc ustoupil, že teď tam není vidět vůbec. No minule vidět nebyl, ale když jsem tu byl já poprvní, tak tam byl ledovec byl, no. Tady za Medvou je vidět, kam se jde v ledovci, a můžete se podívat do ledovce. Kdyby někoho zajímalo, jak to v ledovci vypadá, podívejte se na naše video. Chci dělat 5 hodin a jmenovalo se to video, myslím, nebezpečí v ledovci, nebo tak něco. Ano, přesně tak. Takže právě přijíždíme na Furka Pass, kde bude opět guliš nalepovat nálepku. Guliš. Zde vidíte guliše, který jde nalepit svoji druhou, ano, už druhou nálepku, ta guliš lep. Musím to dát teda co nejvíš, to bych na to musel, jo, dívejte na guliš. Guliš, hop. Trochu ujelo. A nálepka je tam. Takže takto to vypadá, když je Medvovi zima. Guliš, fajné topení. Protože my jsme tady takto oblečení, tady jsou všichni v zimních bundách. Ale my vydržíme. Au. A pučí jak prase. Takže pokračovali jsme dál a teďka jsme dojeli tady na ten Oberal Pass, kde už jsme tady jednou byli. Tady pěkné jezero a nalepíme nálepku a dneska uděláme gulišovi radost. U gulišu opět lepíš. Tak, Medva je tam zastrčený a jedem. Takže jedem. Guliš neumí zvyky nalepovat nálepky. Takže právě vidíte Medvu u posledního takového pozdního oběda, protože asi 3:45 na naší výpravě. Protože už má poslední tričko, tak jsem mu dal takový brindáček, kdyby náhodou mu něco ukáplo. Tady můžu jenom ukázat, že už ukáplo, takže je moc dobře, že jsem ho takto vybavil. Vzhledem k tomu, že Exus má ještě plný, takže to tady bude vypadat, jak budu muset koupit takovou tu dětskou sedačku, do toho budu doma dávat. Ještě bych mu příště mohl dát pláštěnku, to by možná bylo lepší.
Jak ti chutná? Mňam, mňam. Mňam, mňam. Tak dobrou chuť. Dík, mám už asi po 20. guláš. Takže jo, já jsem Medva, teďka jedu na Julier Pass, tam dáme nálepku, sjedeme do Svatého Mořice, pojedeme na Bernina Pass, potom na Passo Forcola a sjedeme do Livigna natankovat. Takže se můžete těšit na krásnou podívanou z naší cesty. Právě mě píplo, načerpejte palivo, to je super. Takže tady můžeme vidět celý Julier Pass. Jsme ve výšce 2284 metrů nad mořem a nálepku dál nebudeme, protože tady nálepky bohužel slepují. Medva dělá pořád v autě bordel. Když jsme šli ven, tak jsem mu řekl, ať vezme ten papír a vyhodí ho. Zase ten papír tady, takže pokus číslo 2. Nefunguje. To nic se tady nefunguje, tak to je zvláštní. Nefunguje, ale jak ty divně se musí otevírat, já to nechápu. Aha, takže jedem dál. Tak projíždíme celnicí do Livigna, takže jedem. Paráda, jsme v Livigni. Jsme v Livigni, ještě nejsme v Livigni. Vodní dráček. Medvo, udělej něco. Tady vidíte medvu při poslední den výpravy, 22. den medva. Vodní dráček. Udělej vodního dráčka, medvo. No a my teďka jedeme na plás, na kterém jsme spali přes Alpy k moři druhou noc. Je to naše starší video a doufáme teda, že tam bude volno. Je to vlastně po cestě, co jsem asi říkal, na Passo Stelvio. Tak tam jedeme. Takže už hledáme ten flek, kde chceme teda spát a kde jsme spali. V jednom z dílů přisávek moři. Už nevíš, kolikátý to byl díl? Hnedka druhý díl. Hnedka v druhém díle a tady medva ukáže, kam teďka jedeme. Tady někde právě už by to místo mělo být, no. Tak tohle, tak se to snažíme najít. Tady to je. Tady. Právě jste viděli, jaký je to problém my dva s medvou zaparkovat, takže pro dnešní den by to bylo vše. Dejte odběr, like a medvo co? Zvoneček. Zvoneček. Gulišu, pojeď! Jeď!
Je tady 23. den, poslední den. Dneska už je jenom přejet domů. No a teď jsme ve stoupání na Paso Stelvio. Noc byla skvělá na tom našem místě a jedeme nahoru. Takže už jsme na Stelviu a jediné, co nám zbývá, tak je nalepit poslední nálepku letošní expedice. Tak z které strany to dáme? Dáme to přímo na cedu. Jdeme do Paso Stelvio. Já uvidím krásné místo pro nálepku. Tak a nálepka je tam. Takže jediné, co nám zbývá, tak se s váma rozloučit a je dom. Doufám, že jste se dívali na naši cestu až sem. Všem děkujeme za lajky a za komentáře. No a teďka už se přesuneme jenom domů. Kdyby někoho, jak jsem říkal, i loni inspirovala naše cesta, bude to, napište nám to do komentářů, budeme moc rádi. U hranice, kde jsme spali, máte popisku a to je asi všechno, no. Medvo, chci něco říct? Že donate link na PayPal je v popisku. Ano, kdo by nás chtěl finančně podpořit nebo nějak jinak, tak, jak říkal Medva, máte všechny informace jsou v popisku. A děkujeme za zhlédnutí a těšte se na další díly, na další naše expedice, které připravujeme a jak jsme říkali, podpořte nás. Děkujem. Ahoj. Ahoj.